Lidi, já vás zdravím dalšího mého videa. Tentokrát to zase z Minecraftu. Minule jsem točil na jiný server, což byl kámošův server a tohle je už můj server. Je přes Bucket a samozřejmě přijďte si zahrát, děláme nábory na adminy a já se hodím co? Mám točit. Tak. A děláme nábory na adminy, jak jsem říkal. Buildera už tu máme jednoho, ale ještě nám zbývá hlavní admin, helper a admin a plugin master, což jsem já zároveň. No a jak vidíte, tak jsem tu teďka srovnal trošku rovinu. Já si dám pryč na C, tak. Srovnám si to a jak jsem teď říkal, toto je můj server. Jak hnedka přijdete, tak ten je hlavní admin nebo admin. Už tu máme buildera takže když něco napíšu, tak mám majitel a vlastně, když se vlastně budete chtít připojit, tak se musíte i zároveň přihlásit, dáte registr vaše heslo jednou, vaše heslo podruhé, pak se zase odpojíte a pak se zase připojíte, pak dáte login třeba a to vaše heslo, pak budete moc rád. A taky jsou tu warp doly. To píšu špatně, protože mám blbou klávesu. Warp doly, vidíte, že si to můžete vytěžit. Samozřejmě pak to postupně vylepším a bude tu železo, diamanty, možná aspoň tak jednou za den dostane každý 4 diamanty nebo tak nějak. Vlastně v dole budou 4 diamanta, ten, kdo se vytěží, také má. No, vidím jak jeden. Tohle nastavíme. Moment, time set, jednou tak. A přijďte si určitě zahrát a IP budete mít v popisku videa a samozřejmě je to i přes Hamachi, takže se musíte připojit i na Hamachi, na moji síť. Všechno bude v popisku videa, všechny pluginy budou v popisku videa a brzy se dám Dinmapu, také budete moct hrát. A ukážu vám také pluginy. Víte, jsou tu Team.time Enchant, Magic Carpet, Simple Warps, Color Me, Word Edit, Out Me, Elevator, Simple Warps, Residence. No a to je asi poměrně z dnešního videa všechno, takže já se s vámi loučím, takže ahoj.